Je tady. Je tady pan Odvárka, což je dobře. Zloděj ukradl Italce na ulici kabelku, žena ji dostihla ve svém SUV, to je to vysoký auto, srazila a opakovaně přejela. To je jako docela brutální trest, ne? Nebo aspoň mě to tak přijde. V tuto chvíli čeká 0 pacientů, budete čekat přibližně 30 až 180 minut. To si přečtete v čekárně, tak kdyby tam byli dva, tak tam budete celý den asi. Hledám, jo, tohle je dobrý, hledám ženu s bičem, bič případně dodám. Tak jako budeme držet palce. Tohle je dobrá konverzace. Už zase chlastáš? Mám podnikový večírek, sedíš u baru sám a nasáváš. Jsem OSVČ. Tak to by bylo všechno.